problematické. Záleží opět na jejich stavu a využívání, to jest hnojení, kosení a podobně. Ideální jsou takzvané květnaté louky s pestrou skladbou postupně vykvétajících rostlin a navíc postupně kosené. Takovéto porosty by zajišťovaly pastvu i pro čmelky a včely samotářky. Na kvetoucích loukách mohou včely nacházet zdroje doplňkových nebo podněcujících snůšek, například z jetele, kakosty, šalvěje, kypreje a podobně. Lesy a rozptýlená zeleň. Les byl pro včely prapůvodním životním prostředím. V dutých stromech nacházeli obytné prostory, pestrá lesů jim nabízela dostatek potravy. I dnes mohou včely v lesích najít zdroje včelí pastvy, ale ne vždy a ne všude. A na čem záleží? Na lese, na jeho druhové a věkové skladbě i na zdravotním stavu. Ideální les jako zdroj včelí pastvy je smíšený střední oběhu s bohatým keřovým i bylinným patrem, prosvětlenými pasekami a okraji. Kvalitní zdroje poskytují už zmiňované javory a lípy. Větrosnubné buky nabízejí pouze střední kostní pyl, ale jsou hostiteli významných producentů medu.